Budu akademická. Budu spontánní. Nebudu teatrální. Budu svá. Nebudu mít masky, budu opravdová. Dobrý podvečer, vážení přátelé, vítám vás na Rádiu Patriot a jsme tady v roce 2023. Není to nádherné? 2023. Já doufám, že jste měli nádherné Vánoce, že jste měli krásného Silvestra, že máte krásné i to, tyto dny mě to nemluví, vidíte, 3 neděle jsem tu nebyla a už se mi špatně mluví, že máte krásné i tyto dny, tento podvečer 5. ledna a než vám sdělím, jakého vzácného hosta tady mám, tak dovolím si, prosím pěkně, dovolím si vám popřát, ať je tento rok pro vás krásný, klidný, zdravý a laskavý. Dali jste si nějaká předsevzetí? Já doufám, že ne, protože dávat si předsevzetí je marnost. Víte proč? Teď říkáte, co říkám za hlouposti, že to není marnost, že předsevzetí je důležitý, že to děláte, že to činíte. Ale pokud si dáme nějaké předsevzetí a potom ho nesplníme 1. ledna, 2., 3., 10., 20. březnu, tak jsme nervózní a říkáme si, a kurňa, já jsem si říkal, že nebudu kouřit, já jsem si říkala, že zubnu do plavek a tak dále a já pořád žeru a žeru a žeru a žeru. Já to neplním a co se stane? Dostaví se stres. Takže se vykašlete na nějaká předsevzetí a žijte tak, abyste si je nemuseli dávat přece. To je zcela jednoduché. Tak přátelé, vítejte v tomto roce. Ahoj, já jsem moc ráda, že jsem tady u vás. A teď jdeme k tomu nejdůležitějšímu, protože tady mám vzácného, velice vzácného, velice vzácného. A já na vás prozradím, že ještě krásného muže a že mám to štěstí, že mám vedle sebe mladého, krásného, modrovokého, vypracovaného, příjemného, Petra Fuchsu, vícemistra v rychlostní kánoistice, vícemistra Evropy. Ahoj Petře. Ahoj Evo a díky moc za pozvání a takhle krásný úvod. Co jsi mě řekla? Zčervenal jsem. Petr zčervenal nemá důvod, on je opravdu krásný muž a já vám přeju, abyste ho potkali, protože když se zahledíte do těch modrých očí, tak asi neodejdete. A já doufám, že neodejdete ani z našeho vysílání. Věnujte nám hočku, je to hočka Petra Fuchsy a já jsem moc ráda, že jsi tady, Péťo. Protože já jsem si totiž řekla, že váš Fuchsič tým je pro mě velice zajímavý. A už jsem tady měla tvýho bratra Martina. Teď jsi tady ty. Já bych tu měla ráda tvoji mámu Lenku. Pokud Linka poslouchá, Lenko, všechno nejlepší k narozeninám. Všechno nejlepší, mami. Tak, já bych tu měla ráda tvýho tátu, Petra, olympionika. Já bych tu měla ráda tvýho dědu a babičku. Takže já jsem se rozhodla, že udělám takovej průlet vaší rodinou. Co tomu říkáš? Jako zajímavý nápad, podle mě určitě by sem všichni přišli. Teda nevím, jak mamka. No. Jestli poslouchá mami, co myslíš? Dej nám o tom vědět. Dej nám vědět, Lenko. Už jsme to na tebe práskli. Tak, tak to bereme takhle s humorem. A ještě jednou příjemný večer. Tak, a Petr Fuchsa. Rychlostní kánoistika. Petr Fuchsa. V roce 2019. Mistrovství Evropy. Bronz do 23 let na 1000 metrů. Následně mistrovství Evropy, dvakrát stříbro do 23 let na C1 1000 metrů a 200 metrů. Tedy vícemistr Evropy. Ano. A pozor, bronzový na mistrovství světa, pořád říkám do 23 let, teďka už přecházíš vlastně do mužů. Jo, už tam nějaký ten rok jsem, aby byla pravda. Už je vlastně rok muží, protože mu je 24. Díl. Jo. Vlastně, no jo, od 19 už je člověk v mužích, ale... Ale tohle to je rozdělený. Jo, tohle je rozdělený, jo. No. Je v mužích a i muže je tu kategorii do 23 Ještě. Let. Jo. Takže když pak... odbočuju, jo, od těch výsledků. Když potom teda jedeš do 23 let,
tak tam jsou většinou borci tvého věku. Přesně tak. A když jedeš to další, tak už tam jsou borci, kteří jsou mnohem starší. Jo, a nebo mladší, prostě ty nejlepší. Jo, ty nejlepší. Mm. No, takže pecka. Pozor, Petr Fuxa je borec a je nejlepší. Takže opakuju, mistrovství světa, bronz, dvakrát. Tisícovka a 500 metrů. Mm-hmm. A potom to bylo v loňském roce. Přišel Halifax. Ano. Svět. Mistrovství světa velký teda už. Ještě jednou. Velký mistrovství světa už, ten Halifax. To byl. Už velký. Mm-hmm. A Halifax je kde? Halifax je v Kanadě. Aha, Halifax je v Kanadě. Já ten závod viděla. Mm-hmm. Byl nádherný. Vstala jsem ti okamžitě, protože jsem byla úplně hotová. Jel si skvěle, to byla pecka. A říkal si, Ježišmarja, zase šestej. Jo, přesně tak, protože vlastně tomu předcházelo světový pohár, kde jsem byl v Poznaní na C1506. místo. A potom ještě teda jsem chtěl dodat, než jsem byl šestý, tak jsem mohl jet v Raticích, to byl první světový pohár od bráchu finál na C1500, ale byl jsem diskvalifikovaný kvůli podvážený lodi. To by bylo taky docela podle mě zajímavý, takže předtím svět nějak šestý, teď šestý a pak na Evropě zase šestý. Na Evropě a to bylo v Mnichově. Jo, to bylo v Mnichově. Ale to jsou nádherné místa. Jo. Jako šestý na světě, šestý na Evropě, jako pecka, ne? Jo, zní to skvěle, ale samozřejmě já vždycky nebo rád bych mířil dajíš, chtěl bych ty medaile nějaký sbírat, takže šestý místo paráda, ale kdyby se poštěstilo někdy to lepší umístění, byl bych jenom nadšenej. To si myslím, a k tomu se dostaneme. Hmm. Protože já jsem se na Petra připravila krásných tak 15 otázek, přátelé. 15 otázek, dostaneme se k tomu. Hmm. Já teďko záměrně, Martine, pokud nás posloucháš, tak ahoj, brácha. Čus, já si myslím, že on bude ještě plavat, podle mě teďka on tak končí. Tak potom, jo, ale my tě zdravíme. Já záměrně nemluvím o Martinovi, protože dneska je tady Petr a je to tvoje hodinka. A pokud začneme mluvit o tvém bráchovi, o kterém se stále mluví, tak budeš někde v tom jako by trošičku jako druhej. A to já dneska nechci, protože dneska jsi první tady. Jo. Jasný? Tak, Peťo, dám ti první dvě otázky a potom si pustíme hudbu, aby se vážení posluchači jste nadřeni. Tak si ji užívejte, mám tady nádherného, skvělého a krásného muže Petra Fuxu. Položím mu teďko dvě lehké, krátké otázky a pak vás přenesu do hip-hopu. Petr mi říkal, že ho má rád. Mám. Tak si ho poslouchejte, neodcházejte někam a nechoďte někde po bytě, nebo si nenalíbejte něco dobrého. Poslouchejte to, protože to jsou nádherné slova a sděluje nám to vždycky něco, moc. Tak, Peťo, co pro tebe znamená slovo poctivost? Poctivost. To je docela těžká otázka. A když to já kdybych převedl jako rovnou na sport, tu poctivost, tak si myslím, že je to třeba, dejme tomu, že je trénink, na tréninku není trenér, a i tak jsem tak poctivý člověk, že ten trénink dodělám bez toho, aniž by tam třeba byl bez dohledu, vlastně dá se říct, když to převedu na sport. A potom v tom reálném životě beru poctivost jako, to by podle mě měl každý mít, jako neměl by být. Já si myslím třeba, že já jsem člověk poctivý, že bych nekrát nebo nic takového, takže asi takhle se jako. Můžeš se ještě mě nějak rozeptat, rozvinout, jak to myslím, ale... Ano, řekl to správně, už mi nahodil i ten současný svět. Mm-hmm. Ano. Prostě poctivost podle mě je fakt je důležitá. Tak, jako charakter. Jo, takže, a co si myslíš o přesně, jako charakter, o charakteru. Jsi sportovec, takže všichni víme, že všichni sportovci mají charakter, jak se říká, pevný. Mm. Stabilní, protože vlastně tím, co děláš, tou vůlí, tou disciplínou a tím se ti upevňuje, že jo. Ale v žití normálním se setkáváš s hajzíkama, že jo. Taky se může stát. Jak to zvládáš? Taky se může stát. Já si třeba teď vzpomenu, když bych převedl svůj zkušenost, že třeba, nevím, jednou se mi povedlo ztratit peněženku, v kterých jsem měl 4000 občanků doklady, a mě by nenapadlo jí nevrátit, nebo se zahodit jí, nebo takhle. No, samozřejmě bych ji vrátil. No, mi se stalo to, že ji nikdo nevrátil, nebo mi nikdo nevrátil, když jsem tam měl doklady nebo tak. Takže já se ani nedovedu představit, že já bych tu peněženku vzal, ale já bych ji třeba prostě vrátil a takhle to beru, nebo když bych, třeba se může stát, když člověk kupuje dneska na internetu od někoho z druhé ruky, pošle peníze předem, nepřijde mu balík. Jasně. Taky se mi stalo, já bych to životě neudělal. No. Takže ano. Jsou nepoctiví lidi mezi náma, nechápu to.
Je mi to jasný, ale jak se ti s tím žije, že jo? Protože tak já taky sportuju, celý život sportuju, mně se s tím žije hodně těžko. S tím, že se s tím setkávám vlastně v podstatě denodenně. Pro mě je to vlastně jako nepochopitelný. Prostě mě od jak živá bylo to vštěpovaný, co bych měl dělat, nějaký slušný chování a takovýhle být poctivý člověk. Takže pro mě to je vlastně něco, co já nechápu, proč by někdo měl tendenci nebejt jako poctivý. No. A rozhodíte to? Rozhodilo tě to, když se ti tohle stalo? Trošku jo, opravdě. Ani nejde o princip, že mi někdo tu peníze vzal klidně, ale tam peníze, ale že mi prostě někdo nevrátil, když tam jsou doklady třeba. Ano. Mohlo se stát, že nikdo nenašel, ale myslím si, že nikdo určitě našel. Šel jsem na zpátek a nic, neposlali mi aspoň, když jsem tam měl doklady, adresu, že všechno. No, tak to je strašný. Bohužel takový svět je. Dobře, jste na dření, posloucháte Petra Fuchsu. Péťo, něco mi vypravuj, to je taková finta, tam teďko potřebuji vložit to CDčko, víš? Jo. Tak tady budu chvilku rachotit. Takže třeba říkej dobrý večer, to jsem rád, že jsem tady a tak dále. Povídej si s posluchačema. Ty jsi mi udělala pěkně těžký úkol teda. Takový namluvení sám o sobě, to je pro mě těžký, ale tak já bych chtěl pozdravit všechny posluchači, kteří poslouchají. Jsem moc rád, že mě Eva pozvala do vlastně jejího tady rádia do podcastu Na dřeň. Doufám, že se vám to líbí, naše povídání, a že všechno zvládnu tak, jak má, nebudu trochu nervózní, protože jsem malinko byl, protože jsem nevěděl, co si pro mě Eva přichystala za otázky, a teď furt dál jsem zvědavý, co to bude, tak uvidíme. Tak skvělý, pecka, ty můžeš moderovat. Tak skvělý. Přátelé, a jdeme na hip-hop, pojďte na to. Teda když už jsme přišli, tak to tam jsme začali, budem dělat, co říkali, a co říkali, Když se můžeme bavit? Jak se můžeme bavit, tak to je první otázky dobrý, ne? Bez vlady. Šlape to úplně peska, jako v pohodě, ale super, víš, to mám ráda. To by bylo takovej nájezd, jednoduchý. To je za. Ať je hip-hop, a my jsme u vás zpátky, vážení moji milovaní přátelé. A jak vždycky říkám, tak jste nadřeni. Jo, já jsem se nezeptal, jak se vlastně máte. My se tady máme skvěle. Popijeme takový oranžový džus, pohoda, paráda. Jak se máte vy doma? No, neslyším. Já věřím, že dobře. Takže pojďme dál. Petr Fuchsa, nadřeni. Vy jste mistr Evropy dvojnásobný. Peťo, jak zvládáš stres? Stres? Ja. Ha, zase stres, když ho zase přejdu na ten sport, třeba jako stres před závodama, tak ten mohl bych ho podle mě zvládat trochu líp. Já jsem jako před závodama dost nervózní, popravdě, a snažil jsem se jako už za ty léta na zkoušet nějaký metody, abych byl méně nervózní, ale pořád mi to tak jaksi nejde. Ale co se třeba týká běžným životě, tak se ho snažím, tak jsem takový jako víc pohodář, že ho podle mě až tolik nemám, a když už ho mám, tak to nedávám najevo, že jsem ve stresu. Dřív, když jsem teda studoval, tak mě hodně stresovala škola, naštěstí teď už nestuduju, takže o stres míň, ale jak je před těma závodama, tak tam jsem nervózní vždycky. Ne? Asi, ale já si myslím, že určitá nervozita jako před startem je vlastně nabouchnutí do ty výkonnosti. Myslím si, ale mě přijde, že už jí mám asi až někdy moc trošku větší, že mě jak kdyby trochu svazuje. Jako tě sevře. Jo, přesně tak. A tak s tím se naučíš pracovat, všecko přijde. Snažím se, ale jsem třeba nervózní třeba 6 dní před závodem nebo tak. Fakt jo, takhle. Počkej, a jak se to projevuje? Praskni to na sebe. Stažený žaludek, jako byl by se člověkový, prostě trochu. A nemůžeš jíst, jo. No, třeba v den závodu skoro nikdy ani nemůžu jako jíst. Mi to nejde prostě, jak jsem na stresu. Tak to je síla. Tak já se přiznám, že mám stres vždycky před rádiem a před tím... Teď jsem měl taky malinký stres, jo. Ale to, co se děje oproti závodu, to se k tomu nevyrovná. No jo, ale já bych nemohla závodit, protože já sedím na toaletě, teda jaké. To je pravda, já chodím taky na záchod. No, takže chodím. To je jasný, že jo. Pamatuju si, když jsem jezdívala, že to tak bylo, že to bylo normální, ale to byly jenom závody tady v Česku, takže je jasný, že když jsi na světě, na Evropě a vidíš to tam, takže to je nabouchané. Paradoxně. To do tebe jde. Trošku víc nervóznější doma, než ve světě. Fakt? To je to pravda, protože kdyby doma to prostě člověk
třeba nevyhraje nebo nezajede a nedostane se už mezi tu světovou špičku a mezi těma na světě už ví člověk, že tam je nejlepší z Česka, že tady má co dělat, tak proto už je nervózní míň. Jo, jasně, protože vlastně vy doma jezdíte republiku, nominační závod. Takže vototíte strašně moc, aby se tam dostal. Že? Vlastně na prvním závodě se skoro rozhodne o celý sezóně, takže tam člověk musí zajet nejlíp. No jasně, no. Dojíždí. Jo, takže to je jasný, no. Takže potom tam už seš, tak tam už jenom ta nervozita, ježišmarja, a já bych chtěl být druhý, třetí. No. A já se potřebuju dostat do finále, že jo, jako, což není taky přesně, strana někdy. A třeba paradoxně loni, on brácha byl na první nomináči nemocnej, takže jsem tam byl jenom já a teď na mě padla ta tíha, co on většinou nosí, že musí vždycky vyhrát on. No teď ty jsi ale vyhrál všechno. No, teď, já jsem jo, vyhrál, ale teď jsem musel všechno vyhrát já, takže ta tíha byla na mě, takže nebylo příjemný. Ale ty jsi všechno vyhrál, protože jsi zase nejlepší tady z těch kluků v Česku, když to tak řeknu. Jo, to jo, pardon, ale prostě spadlo to na mě, že jsem že jako musím, no, jasně, rožině, že musím vyhrát, takže... Nemusíš, to si vyhoď z hlavy tohleto, a víš, že to je všechno o hlavě. No, vím. Tak je skvělý, s tím se bude pracovat, ale asi to k tomu patří. A proto to je z mého pohledu, stařenky, jo, když se dívám na vás a vidím tu dřinu a vím, co to obnáší, toto všechno, tak hluboce se klaním, že děláte takhle vrcholově sport, protože k tomu patří nejen dřina, nejen trénink, nejen ta poctivost, nejen odříkání, ale to děláte rádi, že jo, jo, disciplína, ale patří k tomu i to, a což nikdo nevidí a neví. Že vám předtím není dobře, že jste, že říkáš, ježišmarja, já už se to vykašlu a nemůžu, já to nezvládnu. Jo, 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 přesně jo, tak to že je. To, tak, že to tak je. A lidi vidí jenom to, že hele, přivez medaily, anebo hele, on byl jenom pátý, no co to je, jo. Jo, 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 je to tak. Nechci to zlehčovat. To ty, co ano. Ten jako sport takhle nedělal, jak to nemůžu kdyby pochopit, jo. Se dá říct. Tak, přesně. Tak a taková jednoduchá otázečka, to jsem si vymyslela, jo, jo. Že u toho stresu, tak máš taky dny volna, že? Ano. Tak co je pro tebe ve dnech volna důležitější? Tvůj volna... osobní klid, anebo vyrazíš, protože jsi mladý, jo. Nebo vyrazíš na ten hip-hop, a nebo za kamarádama, nebo za holkama. Co je pro tebe? Pravda, že já to mám hodně jako proměnlivě. Já jsem dokážu třeba o volnu celou dobu ležet, koukat na seriály, pít čaj nebo něco takového, ale pak mám rád, když třeba od rána už něco dělám, že si zajdu třeba na kafe s kámošem nebo tak, dám si snídani, něco podnikneme a takhle. Ale teď si to možná víc překopává, že radši něco dělám, než jenom ležím doma. No, to je dobře. Občas si zahraju PlayStation, taky mě to baví, no a jinak. I nějakou sportovní aktivitu se snažím, když mám volno, no. Nějakou, že se třeba jdu projít nebo tak. Jo, takže ono, a zase je to o ty hlavě, protože jako když zůstaneš úplně doma, tak zase myslíš jenom na tu kanoistiku a probíráš si, já nevím co všechno. Jo, jako mám to rád, jsem jenom doma, ale pak mám někdy trochu výčitky, že jsem nic neudělal. No, tak to znám. Že někdo je napřed, vlastně. No jo, jo, tak tohle to znám a to odboure, jo. Já si myslím, že ten relax s kamarádama... Ale tím neříkám, že se neumím udělat ten relax, to, jo, to umím. Jo. No, tak to je správně, protože bejt až úplně přísnej, disciplinovaný profík, možná taky není úplně dobře, že se potřebuješ uvolnit. To na sebe prásmí, že já jsem trošku míň, že se umím uvolnit. Jo, jsem třeba i brácha právě, asi poslouchá. Ahoj Martine, si to posloucháš, Peťa se umí uvolnit. Jo, jo, jo. Tak my zdravíme Martina Fuchsu a já jsem ráda, že tu mám dneska Peťu. Tak, Petře, to byl tvůj volný čas tady, doma, no. A když jsi na soustředění, tak je to trošičku malinko jinak a složitější, protože jste někde zavřený, někde jste v cizině. Jak tam? A teď jste tam dohromady mančap, že jo? Nelezete si na nervy, kam zdrháš předtím. Tak je pravda, že občas, když jsme tam třeba těch 5 týdnů nebo 4 týdny, 6 týdnů, že si občas na nervy lezeme, jako, ale hlavně při těch trénincích, protože člověk je unavený, teď mu to třeba nejde, tak občas na někoho vyletí, ale potom, když je den volna, tak se snažíme, jak kdyby jsme jeli, máme prostě takový team building, že společně jdeme do města, sedneme si na kafe, máme pohodu, anebo jsme celý den zavřený a koukáme na filmy, ale většinou ten, aspoň jednou se za ten den všichni vidíme a něco spolu podnikneme. Jo? Například v Kolumbii, tam, kde jezdíme, jak je poblíž takový městečko a povolnu vždycky ráno jdeme na kafe a odpoledne třeba jdeme k bazénu, odpolovat se a tak. Jo. A na večír sauna. Mám taky takhle rád jako relax, sauna, masáže a takhle.
Tak to je skvělý, no. Tak to jsem ráda, že tam je i to místo pro tohleto. Jo, jo, děláme to všichni dohromady, málo. Někdy teda, když se někomu nechce, když už je fakt hodně člověk unavený, tak třeba leží a jedou jenom dva, nebo tak, nebo jeden člověk jenom sám. Jasně. Taky člověk někdy chce být sám. No, jo. Projet si ve svý hlavě všechno a no, zmizet, vidíte se furt non-stop, že jo. Odpočinout si jo, někoho to... nějaký keci a poslouchat. No, jasně, no. Promluvit s někým jiným, s nějakým černouškem nebo s černouškou. Třeba no. No tak jo, tak to tak je, tak to je dobrý. No, já vím, že teďko odjíždíte někam zase teďko na dlouho. Teďko 8. ledna odjíždíme do Livigna, vlastně do 2. února na běžky do Itálie. Tak tam se vidíšem. No. A tam to je to samý, tam vo volnu jdeme na kafe, nebo jdeme do wellnessu, nebo něco takového. Takhle. To je dobře. No. Takže, a potom jdete do tepla. Potom jdeme do tepla právě do té Kolumbie, jak jsem tady zmiňoval. A tam... A to je dobrý tam. Jo, tam je to hezký, tam je hlavně teplo a jak je prostě člověk nasává tu energie slunce, tak se mu prostě dělá všechno líp, si myslím. Jo. Líp se mu vstává, líp se mu trénuje, je to lepší, než když je brzo tma. No jasně. A stávám do tmy, a stávám do zimy, no, postele teplý se vám nechce, takže mnohem lepší takhle někde být. To je skvělý, ale tak na soustředění máte trojfázový trénink, jo? Na soustředění chodíme i před snídaní, po snídaní a i odpoledne. Tak, tak to je síla. To už je právě, to už je o té disciplíně, to už někdy není jednoduchý. No jasně. Třífázový trénink, no, to jasně, člověk jasně. Musí prostě to chtít dělat a jít si zatím. No. No. No, komu tak... před tou snídaní, komu by se chtělo stávat, že oběhat. No já si pamatuju za mýho mladá, že před školou jsem chodívala před prací taky, že? No my jsme párkrát chodili plávat před školou, fakt párkrát jenom a bylo to hrozný jako. No. No, je to o disciplině, je to o tom, to mi trát, je to... Zrovna to... plavání jsem moc neměl rád, vždycky byla zima tam ráno, takže to jsem se hodně přemlouval. No, jo, a tak jo, tak když jsem se rozhodl, že budu dělat vrcholový sport, tak to k tomu patří. Mm-hmm. A jak vím, tak se rozhodl správně, já jsem si načetla, o Péťovi, na Google, že si chtěl, že jsi byl línej, když byl malej. Mm. Že tě chtěli hodit do brány, jako, jako fotbalistu. To mi říkali rodiče, no, že jsem prej jako nikdy nechtěl životě dělat žádný sport. A když mě zakopali k fotbalu, takže budu jenom brankář a budu jenom sedět a stát. Nic proti brankářům, já si myslím, že jsou taky užiteční, samozřejmě, to je jasný. Ale chtěl jsem jako být jenom v bráně, ale nakonec se to dopadlo, že jsem byl ten nejvíc běhavý na tom hřišti. No. Jo, jo. Musel jsem nějak by dostat, já jsem byl jako odmah podle mě hodně energetický, takže jsem musel dostat energii ze sebe. Tak to je úžasný, jo. Takže tam jsi to vlastně získal, to samý jako brácha teda, ale hokej, ta... že jo. A... Jo, jo, ale myslím si, že tu lenost občas ještě v sobě mám jako zakořeněnou. A to má každý. No. A chceš vicemistr nebo mistr nebo cokoliv, každý má lenost, to k tomu patří. Mám rád, jak kdyby prostě svoji pohodu, no, no? Takže no, jasně, no, tak... jsem ještě línej teď. To je normální. Což je zvláštní profesionální sportovce, aby byl línej. Ne, máš na to právo, protože v uvozovkách línej. No, určitě se ta únava určitá rozstaví, protože makáte to si nikdo nedovede představit, takže ta únava se dostaví a teď říká, že jsem línej, no. Já jsem zvyklý, tělo si říká prostě. Já jsem ještě zvyklý jako po obědě spát a nejenom, že si dám 20 minut jako spánek, ale dám si to třeba hodinu a prostě potom, když člověk stane úplně mrtvej, tak se mu nikdy nechce. Tohle obdivuju, protože... Zase mluvím o bráchovi, protože on dělá to samý. Mm-hmm. Ty děláš taky to samý. Já chápu, že to je potřeba, protože jdete na další trénink, když si potřebujete odpočinout. Já to obdivuju, protože já nikdy, já když přesně říkáš, že vstaneš malátnej, když se vyspíš přes den, tak já jsem pak jako praštěná, to už bych vůbec nebyla schopná. Jako... Já nikdy ani nevím, jakým jsem roce třeba. Ale to právě v tuhle tu chvíli se jako... rozhoduje, jestli jako ten člověk něčeho jako dosáhne nebo ne, když se mu zrovna nechce a jde to dělat. Tak... Jo. Tomto. Když se někomu chce, tak jde každý, ale když se někomu nechce, tak jde málo kdo. Jo, to je ono. No. To je ono. Takže my jdeme, když se nám nechce. A... Takže jako takhle nikdy, když přeješ odpoledne na tréninka, jako nevíš, která bije, jak se říká, tak mi jasně, jsi vstal z postele a že nevíš, která je rok. Jo, často se to stává. Tak to je skvělý. Jste nadření, vážení posluchači, děkujeme, že jste tady s námi. Mám tady vzácného hosta Petra Fuchsu, vicemistra Evropy v rychlostní kánoistice. A pojďme dál a teď. Teď přijde ta vlastně jakoby stěžejní otázka tohoto večera. Péťo, napiš se na to, ať to zvládneš. Já jsem velice zvědavá, já jsem i přemýšlela, jestli mám tuto otázku položit. Protože ona v podstatě, když to vemu, tak je jasná, pak je i hloupá v uvozovkách.
Takže já si předpokládám, co mi řekneš. No uvidíme. Teď tě napínám. Uvidíme, no. Jsem sám zvědavý, jako co to je za otázka. Teď tě napínám. Kdo je pro tebe víc? Mm-hmm. Až takhle, jo. Máma, táta, babička, dědeček, anebo brácha? Já si myslím, že podle mě víš, jak já odpovím. Protože já jsem, jak kdyby to řeknu, rodinný typ prostě. Pro mě je rodina na prvním místě a tyhle všichni, co si řekla, jsou pro mě úplně na stejný a udělal bych jako pro ně cokoliv. Já nemůžu si prostě vybrat. Kdyby jsem se měl mezi nimi vybrat třeba, tak radši by něco bylo horšího u mě než u nich, u těch, co jsi jmenoval a takhle. Tak aby jako jsem měl radši nějakou škodu než oni. To bych nedal jinak. Přesně jsem to věděla, že to řekneš. Jo. A je to na snadě, že jo, jako tady se nedá vybrat, protože máš všechny stejně rád a všichni k tobě patří, že jo. Takže... A rodina je jenom jedna prostě. Tak, tak. Takže já moc děkuju, protože to nebyla opravdu... Ale takovou otázku jsem fakt nečekal. Jo? Jo, tohle je opravdu zvláštní. Mm-hmm. Někdo by si třeba vybral, že jo, ale vás znám s bráchou, že vy jste rodina, základ a jste... A teď řekneme, váš fuxič tým, to je všechno dohromady, vy jste stmelený. Tady prostě nelze rozdělit, někoho mít víc rád. No, možná, a teďko budeme fabulovat, budeme si vymýšlet, kdyby jsi byl ženatý. Ano. Tak. To je těžká věc. A to by bylo hodně těžké. Nedokážu se do toho žít, protože nejsem ženatý, no. Ale... Dobře, z toho nádherně vybruslil. No právě, jako zase na druhou stranu pak, ne, to je těžký. To je hodně těžký, protože pak tam ještě přibude tchýně a tohle to a teď se rozhodně. Tak na stejno, no tak nic pro ně tchýním, ale nic, že jako moje mamka tak rodiče, jako víc samozřejmě. Tak já to trošku odlehčuju, ale je to tak, to už by bylo na zamyšlení. To jo. Protože to tam už je ten přesah trošičku jiný. Jo, je právě, no. Tak přátelé, jdeme dál. A teď to je taky, když jsme se dostali vlastně k tvý rodině, tak teď budeme i s bráchou, s Martinem. Já vím, že se tě na to každý ptá, každýho to zajímá. No, tak mě to zajímá taky, že jo. Mě by zajímalo, jak si v sobě dokážeš porovnat to, že ty seš Petr Fuxa, a máš bratra Martina Fuxa. Jasně. Já, pro mě to vůbec jako není těžká odpověď nebo otázka prostě. Já jsem hrozně rád, že mám vlastně takhle dobrýho bráku. A hrozně mu ty úspěchy přeju. A vlastně jsem i rád zároveň, jsem i radši možná, když je on takhle lepší než já. Já jsem třeba víc nervózní z jeho závodů než z mých. Popravdě, jo. A podle mě se to hrozně zaslouží. On to jako to má to odříkání malinko víc než já, dává tomu fakt... Pak jako úplně všechno, já jsem ti říkal línej, takže on si to všechno tohle to zaslouží a já to plně respektuju a prostě si to, a jsem s tím úplně v pohodě, jak kdyby. Prostě nemám žádnou zášť vůči tomu a on si zaslouží, aby se o něm říkalo, že je nejlepší, protože je nejlepší, jo. Takže co já na to můžu říkat, každý nemůže být nejlepší a on je nejlepší, takže já budu s tím, že budu druhý nejlepší. Petře, děkuju, protože teď seš nejlepší u mě ve své duši. Jo, já to tak mám prostě, já jako brákový rozdíl, já tomu to přeju. To je... A chci, aby bylo takhle dobré a ještě lepší. Tam není žádná rivalita, nikdy to nenašve. No a kdybychom byli ještě spolu nejlepší, no, tak jsem nejvíc nadšený. K tomu se dostaneme, jestli se to plánuje. Já se přiznám, že jsem to čekala, protože já vím, jak vy dva jste spolu, jak se podporujete, jak se máte rádi a zároveň se i někam pošlete. A to je normální, to k tomu patří, že Martin je tvůj vzor a on moc dobře ví, že mu šlapeš na paty. Ale samozřejmě, kdyby to byl někdo cizí, tak by ho chtěl přejet, to je jasný. Jo, jasně. Já jsem hrozně soutěživý jako člověk ve všem, úplně ve všem, ale no, prostě takhle to no, ale tak bráchu nechceš přejet. Chci ho přejet, ale mám k němu nějaký prostě citový pouto a zvládnu to, když ho nepřejedu. Samozřejmě ho chci, jasně. Prosekám ho, ale jasně. Zvládnu to, když ne. Ano. Takže když to vidím na Svěťákách, na Evropě, teď jste tam byli spolu. Byli. Jo? Takže, jeli jsme spolu finále právě, třeba v Německu. Ano, no, tak to ještě řekneš. A já když se na to dívám televizi a vidím to, tak jasně, že všichni reportéři jdou za Martinem. No, jo. Mm-hmm.
A tvoje šestý místo jako by bylo opomenutý. Kurňa, nešvětě to trošku. A? Jo, malinko. Malinko by mě to mrzelo. Když jsme byli v tom Mnichově, tak na té Evropě, tak jsem tam měl já jako nějaký prostor mezi novinářem, ale tak samozřejmě měl, dvě medaile a šestý místo. Ten, jak to říct, ten sport je takovej pomývej a někdo, že jste měl ty medaile, už pak za týden nikoho nezajímá. Takže prostě, kdo nemá medaile, nemá prostor. No. Člověk musí mít medaile a být dobrý, aby měl nějaký ten prostor, že si to vlastně plně zaslouží. A je to jasný, být šestý na světě je výborný, ale když někdo tam má medaile... Tak jdou tam. No, jasný. Tak jdou tam. No a chvála bohu, že to je tvůj brácha. No, právě. Tak to. Prostě... Když je někdo cizí, tak dostane. Jo, prostě to jméno se nestratí. Navazuje mi na to další, už osmá otázka. Já když to vemu jako v umělecké branži, co dělám já, a zase nejsem tak slavná, ale těch slavných umělecké branži, takže když mají herci, umělci, potomky a ti se tomu chtějí věnovat, tak to nemají vůbec jednoduchý se prosadit, protože říkají, on má tlačenku, on tohle slovo, on má jméno, jo. Jaký to je u tebe, protože ano, vaše jméno Fuxa je vysoce kladně hodnocený. Jaký to je pro tebe, aby ty jsi obhájil, já jsem Petr Fuxa, rozumíš? Jo, rozumím tomu, ale pro mě to jak kdyby asi není úplně nejtěžší v tomhle, že by si třeba někdo myslel, že máme protekci nebo takhle, že táta byl dobrý, že, protože no, vlastně mu brácha je dobrý a my jsme taky dobrý. No. My jako všem vlastně ukážeme, že my jsme taky dobrý a zasloužíme si to. Takže to, ten, co se týče tohohle z toho, tak to zrovna není nějak případ. A já si myslím, že jako lidi už... Takhle dřív to možná tak nebylo, ale lidi rozdělují a vědí, kdo je můj brácha, co dokázal, kdo jsem já, co jsem dokázal já, podle mě. Z toho rozhodují. Myslím si to, že tak pocituju nebo vnímám to tak. Takže je to jenom o tom, být nejlepší. A nikdo pak nemůže mít. Samozřejmě nějaký keci někdy můžou být, ale neměli by být, když jsme nejlepší. Kdybych nebyl nejlepší někam jezdil, tak samozřejmě keci jsou na místě, ale takhle nemůže nikdo nic říct. No. Tak to je nádherný, to je pravda. No, budeme říkat, kdyby jsi byl nejlepší, tak co závis potom ta lidská, no? Jo, tak to je určitě, to je hrozná. To je hrozná vlastnost, já si myslím, že hodně lidí, je to taková, já jsem někdy slyšel, taková česká vlastnost, hrozná, jako závist. A myslím si, že jí má docela dost lidí, a aniž by třeba toho člověka někdo znal, tak ho může už předem odsuzovat jenom z toho, že je třeba dobrý. Tak. Že jako úspěch se v Česku neodpouští. Jak se říká. Ano, úspěch se v Česku neodpouští a co pomluvy k tomu následují, no, že? Jo, rozhodně, no. Jo. Já nevím, jestli se ti třeba něco doneslo, že někdo určitě, o vás špatně mluví, určitě, nebo tohle. Určitě se něco takového může stát. Jako, že jsme třeba arrogantní, nesympatický, nebo něco takového. No tak to je absolutní blbost, jo, protože vůbec nejsou nesympatický ani arrogantní, jsou skvělí všichni, já je mám ráda, prostě mám fuxičtým ráda a oba kluky mám ráda. No. Tak děkujeme, si to vážíme, no, samozřejmě, no. Ale tak právě to říkají většinou ty lidi, co nás neznají, nebo ty, co... Ano. Třeba neuspěli v něčem a jsou jako tak a tam už přijde ta závist a tohle to všechno. No tak jste nadření a mám tu Petra Fuxu a pokládám otázku. A ty si povídej a já mezi tím budu pokládat CDčko a budeme hrát další hip-hop. Dobře. A vážení posluchači, jsem ráda, že tu jste s námi a já koukám, že bude 6:45, to je skvělý. A předpokládám, že vám je s námi tak fajn, jako mě tady s Petrem a určitě Petrovi se mnou. Takže, takže super. Tak, to je taková taky zvláštní otázka, asi taky si předpokládám, co mi na to řekneš a možná mě překvapíš. Takže máš, mikrofon je tvůj, já se jdu starat o CERO. Řekni posluchačům, co tě baví právě tolik jako kanoistika. Co mě baví tolik jako kanoistika? Docela jsem se natchnul, nebo ne v poslední době, ale už je to pár let, mám rád jak kdyby boty. Sbírám boty, to mě hodně baví, je to jako co... Že si od toho odpočinu a mám to rád, když si se sbírám nějaký limitovaný tenisky. Zajímá mě to, stejně jako kanistika. A celkově mám rád i jiný sporty než jen kanistiku. Rád se podívám na fotbal, sleduju sport v televizi, což mě taky baví. A občas řeknu tady svůj neřez, občas si nějaký ten zápas vsadím. Takže mě baví koukat na zápasy, si vsadím. Třeba na MMA nebo takhle. Mám to rád. Tak dobrý. No. Tak dobrý, tak ty máš hodně kotičku. Nikoho nenabádám, ale občas... Mě to jak kdyby víc baví, když jsem jsem ten soutěživý typ, prostě tak rád si řeknu, na to si vsadím, o to určitě vyhrajem. Jsi v tom, jsi v tom zainteresovaný. Tak to jsem nečekal. Počkej, ty sbíráš tenisky, jo? Sbírám tenisky, pár jich doma mám a baví mě to, no. Počkej, jako,
to jsi si skoupil jako pro sebe, který pro sebe. Schodil a pak si... Pak si... Ne, koupím si pro sebe nějaké limitované boty a pak je prostě nosím. Oni nejdou koupit normálně, jak kdyby ty boty v obchodě. Jo. Prostě musí se určitě nějak dropovat, musí se chytat přes určitý drop na nějaký aplikaci, anebo když už jednou vyjdou a já nechytím, tak se musí koupit za větší cenu, než je ta cena pořizovací. To je hezky. Ale nejsem takový, že bych ty boty měl vystavený v police, ale já hrozně rád, že si ty boty koupím, tak je nosím. Takže všechny tyhle ty boty, co mám, tak je nosím. Tak teď budu sledovat nohy. Teď budu sledovat tvoje nohy. A kolik jich je? Kolik jich je? Prozrať to. Těch bod hele, bude... Hele, ještě zamyšlené, kdybyste to viděli. Těch bod už bude docela hodně, jako určitě to bude okolo 40 párů bod, podle mě. To je úžasný. No to mě nevyhazuj, schovávej to, protože to je realita. Schovám, dokonce se mi stalo, řeknu tady takovou pikošku. Přišla mi nabídka na Instagram, že by koupil někdo moje onošený boty, aby si mohl k ním čuchat, takže docela zajímavý. To je fetišista, jo. A za velkou cenu. No. To jednou to, hele, až budeš teda jako ještě hodně, tak to schovej, jednou to budeš prodávat za milion. No to nevím, kdyby ty boty nebyly onošený, tak by měl jako velkou třeba cenu, mám doma boty, co se pohybují okolo přes $1000 nebo tak, ale jak jsou onošený, tak ta cena je vždycky níž a níž. Musí člověk mít krabici, protože já sbírám všechny krabice. Tak to máš taky, to je skvělý. Mám krabice. To je skvělý. Tak to je krásný koníček, to se mi líbí. No tak, Péťa a boty. Jo. A pouštíme hip-hop, jo. Nevím, jestli bude o botech, ale je to hip-hop, tak se tam budou šlapat. Takže jdem na to. Přátelé, jdeme na hip-hop. Jdeme na hip-hop. Sám jsem zvědavý, co tam bude. Já jsem dala pět. Hej, lidi, lidi, o co jde? Teď je tu kaos a tento rozjede. Hej, lidi, lidi, o co jde? Teď je tu kaos a tento rozjede. Hej, lidi, lidi, o co jde? Teď je tu kaos a tento rozjede. Hej, lidi, vy co nevědě, no tohle musí. Co dělá, vidět, sbírá poty? Hej, lidi, lidi, o co jde? To jede. Jo. A jsme zpátky, přátelé, my jsme se zapovídali tady a já se vracím, takže to byla nádherná píseň. Já mám hip-hop ráda, protože mluví o současnosti a tak omlouvám se, jsem se trošičku opozděla, no. My jsme tady v krásném rozhovoru a je nám tady fajnově. Já doufám, že vám to nevadí, jsme přišli trošku později a pojďme dál. Peťo, jak se tady cítíš? Dobrý. Cítím se příjemně, super pokec, užívám si to. Peťa si to užívá, jo. Já taky. A já doufám, že i vy. Tak pojďme dál. Tohle jsi asi moc neužíval, protože ta otázka k tomu směřuje. Vlastně v listopadu si nastupoval do přijímače. Je to tak? 1. listopadu. Tak, 1. listopadu si nastupoval do přijímače, protože ty jsi voják z povolání. Tak já se zeptám, jaký to bylo bez pádla a bez vody. Vláho, 2 měsíce skoro. No, 6 týdnů to bylo a popravdě odpočinul jsem si. Vlastně tam ty dny byly nalajnovaný, že oni mám tam ty instruktory řekli, co člověk má dělat, takže myšlenky vlastně, že sám bych nepřemýšlel. Oni nám řekli, co máme dělat a my jsme to tak jako tupě dělali. Takže vlastně jsem si odpočinul, protože jsem nic nemusel řešit, všechno oni za mě řešili. Jasně, oni dali příkaz a si šel a hotovo. Přesně, všechno, co jako bylo potřeba, jak oni řešili za nás, takže já jsem si vlastně, dá se říct, psychicky odpočinul, ale... To je dobrý. Čekal jsem to malinko víc fyzicky náročný a trochu jsem měl nervy, když jsme se bavili o tom stresu, že mám, jak kdyby do té sezony jdu, že teď nemám tolik natrénovat kvůli těm 6 týdnům. Vlastně převážně i ta strava tam nebyla jako výborná, hodně knedlíky, což doma nejím, tolik knedlíků, co tam měl jsem nesnět podle mě na celý život. Spíš učení a tý málo tý fyzický aktivity, takže teď je to trochu cejtit, no. Ale jinak jsem si to užil, poznal jsem tam jako nový kamarády, doufám, že budou, no, ta paráda, nová zkušenost.
Říká se, že každý by si měl zkusit vojnu. Ano, ano, každý chlap by si měl zkusit vojnu, no. A tak jak to slyším se poprvé, že říká, že si na vojně odpočineš a že to bylo málo fyzicky, no jasně pro tebe jo, no. Fyzicky jo, a psychicky jsem si odpočinul, ale samozřejmě toho spánku tam bylo méně, než jak mám doma. Jasně. To jsme brzo stávali, teď řeknu brzo. A celý den, viď, celý den. A celý den jsme byli vlastně někde mimo, a pak jsme se večer vraceli a vždycky v 10 jsme třeba měli budíček, takže od kolika v 5:20 jsme stávali a v 10 jsme měli večerku, někdy o půlnoci, někdy v jednu. Bylo tam i případ, že jsme byli zkoušený o půlnoci, jako z nějaký látky jsme neuměli, takže pěkný. Takže pěkný. Jo, jo. Tak to je dobrý, tak a ty jsi teda teďko voják z povolání v Dukle. Jsem voják z povolání v Dukle a reprezentuju vlastně armádu na úrovni sportu. Tak, no, tak abyste to věděli, jo. Že Petr Foxa je voják. Jsem. Jo. Tak, a mluvil jsi tam teď o těch knedlíkách, mm-hmm. To je zajímavý. To samý jsem tady měl s tím bráchou. Jo. Že o něčem mluvil a mě, já mám napsaný otázky z domova a ta otázka mm-hmm. navazuje na tvoje slova. Jo. Mm-hmm. Ty jsi mluvil o knedlíkách a já se tě tady ptám, jestli máš raději maso nebo nějaký sladký dobroty. Mám raději maso, já vlastně převážně já to sladký tolik úplně nejsem. Já třeba když snídám, tak snídám slaný věci. Tak. A to slad. Já když si dám jako hodně sladký, nebo sladký, já jsem takový přeslazený, mám zalepenou pusu a nemám to tolik rád. Já jsem jako na ty slaný věci radši. Takže nějaký kašičky si nemícháš? Jako dávám, si dáváš míchám si taky kašičky, ale ty mám radši, já myslel třeba sladký jako fidorky. Mám rád ty fidorky, ale třeba jako dorty nebo tak. Hmm. Dám si ho jednou za čas, ale že bych ho musel mít furt, ne. To zase ne, no. Jasně, a tak. do té kaše si přidávám burákový máslo. To je slaný, banán, a už to není tak sladký, jako dá se dojít v pohodě. Ale rád si udělám vajíčka právě a takhle. Jo, takže takový způsob. Tak to máš trošku jinak, ale. Jo. No, mám, no, burácha si dávám kaši, no, každý den. No jasně. Já to rád odměňuju. No jasně. A třeba na vojně, tam jsem neměl na výběr skoro vůbec, každý den 3 rohlíky a 2 másla. To jsou strašný. Jo, bylo. A nějaká pomazánka, no bylo to hrozný. To jsou je strašný. Jo, bylo. Hlavně to nemá žádný hodnoty, takže no, člověk jasně, má 6 den na snídaní a už má 7 už hlad. No, jasně. A oběd byl v jednu třema nebo takhle. A zase knedlik a šlichta. No, no, no. No tak klasická vojna, no tak jako jo. No. Knedlik a zelí, no. No jasně, no. A párkrát se stalo, že jsme byli venku, že jsme nejedli vůbec na kasárnách a jedli jsme konzervy. No jasně. Ty byl jak kdyby zhejčkanej, ale to se nedalo jíst, třeba ty konzervy. Já ti to věřím, ale nechci nic přivolávat, že jo, ale no. To k ty vojně patří, protože jo, jo, jo. Když se to stane, tak se nejí a prostě to tak je, že jo. Tak jsi jako studený guláš, ten nebyl fakt příjemný, nebo těžka s párkem, to no. Párek to maso viděl, podle mě nevím odkáč, to bylo hrozný, ale patří to k tomu, aspoň jsme si to zkusili, nejíme to furt a měli jsme to párkrát, tak to bylo zážitek, aspoň je teď o čem vyprávět. No jasně, no, je to, jo. Že jsme tam nežili v luxusu. Tak to je zážitek, no. To je zážitek i kulinářský a prostě vojna, no. Jo, jo. Prostě vojna, no, takže správně, jsem ráda, že jsi tam byl, že jsi to vyzkoušel. A tak, a teď je tady, no počkej, tak to, no nebo jo, zeptám se. Jsme z vojny zpátky, je tady otázka úplně mimo. Jestli jsi ješitnej, nafoukanej na to, že jsi něco dokázal, nebo že jsi přežil tu vojnu, že? To můžeš být taky na to pyšnej. Jo? Pyšnej to je vždycky blbý hrdej. Na sebe hrdej seš, protože jsi dokázal. Já si myslím, že na sebe hrdej jsem, ale jako nikomu to nedávám na obdiv, že jsem namyšlený nebo tak. Když no to já vím, lidi, co mě neznají, si to právě můžou říct, že tak třeba působí navenek, že jako třeba jdu a vypadám tak, jakože mám nos nahoře. Něco takový, ale když se jako společně pobavíme, tak je to zjistí, že to je jinak. No. Já to i trochu říkám, že jsem trochu jako stydlivý člověk, takže vlastně hnedka se nezakecám všude. No, takže můžu takhle jako působit, ale myslím si, že nejsem, nebo lidi, co mě znají, nevím. Řekl, že to tak není, no. Jako samozřejmě mám trošku větší sebevědomí, jsem trochu egoista. A to je správně. To vím, to je pravda, ale že bych byl nějaký arrogantní, namyšlený. Ne. To nejseš. Jakdy, já nemyslím si. Peťo, jako... Vůči někomu, vůči sobě, jako že třeba někdo mi řekne, tohle nedokážeš, já řeknu, ale hodno, že to dokážu. Dokážu, no, jasně, to je správně. No tak ale to říká každý sportovec, protože to v sobě máme. Jo, jo. Ale to správný sebevědomí myslíš, protože jinak bys nemohl tohle sport dělat. No já si myslím, že nějaký sebevědomí musím. To prostě nejde, že jo. Bez toho to nejde. Takže správně. A
Takže tak můžu působit, ale myslím si, že nejsem. No a já třeba, když si vzpomenu i na sebe, někdy, když je člověk zamyšlený, přemýšlí, má své starosti, přemýšlí, to si on tak vypadá, jako že je napoukaný. Může tak působit. Jo, a působí tak, a on to tak není. A asi vždycky je důležitý poznat člověka. Já si myslím, promluvit s ním. Já se rozhodně jako teď o lidech utvářím obrázek, když je poznám sám a nedám na to, co někde slyším, protože každý to tak jako hrotí jinak. Tak. A já jsem teď moc... takový přístup, že na začátku vesnici se člověk prd, na konci se postere, takže... Ještě jednou. Tak si bejt prostej. Tak to řekni, kdo nemůžeš. Že na začátku vesnici se teda člověk jako prdne a na konci si usere, teda posere. Jo, no jasně. Až takhle to někdo může zveličit. No jasně, no jasně. Třeba někdo řekne, že je trochu namyšlený a na konci je to hrozně arrogantní dement. No, no, jo. Aniž by nikoho zná, takže... No, tak tohle já jsem teďko moc ráda, že jsme tady spolu, tou hodinu. Protože já jsem se teďko poznala jako bezvadného kluka. Jo, no. Je pravdou, že my jsme k sobě tu cestu jakoby mezi těma pádlama a loďma nenašli, jo, a on tak jak co by hledal ke starý bábě, že jo, co by taky hledal ke starý bábě, no jo, takže tady a no jste skvělý, oba dva, no, prostě máte to po mámě, po tátovi, po dědovi, po babičce, prostě takový jste. Tak, jak vnímáš popularitu, prosím tě? Popularitu? Tak už jsi slavnej, takže... No, já si nepřijdu ani nějak tak slavnej, spíš je možná, že tady v okolí Nymburk, Poděbrad... Tě znají lidi, že jo? Neznají lidi, ale to je takový, že cítím ty nějaký pohledy, který na mě koukají nebo takhle, ale že bych byl, když pak vyjedu třeba někam dál, tak že bych se cítil nějaký populární, to ne, to ani tolik ne, takže já to zvládám docela v pohodě a nikdy... Někdy jsem třeba spíš radši, když jsem někde, kde mě tolik lidí nezná, než když tady jdu někde a znám je hodně lidí. No jasně, protože Nymburk vás zná, no, že, no, že to je jasný, že jo. To je cítit, že Nymburk a Poděbrady jako nás znají, takže... Jasně, no. Tak někdy je to příjemné. Někdy je to příjemné. Někdy to člověka nakopne, že to potřebuje, jo. Že víš, že se ho všimli, říká, kurník, to je dobrý, tak jo. A řekneš, jako vypadám hezky, nebo proč na mě koukají, že jsem dobrý, anebo hezký, nebo ocele, jo, já to zlehčuju. Ale někdy je potřeba to vědět, že tě lidi kolem vnímají, jako osobnost, jo, určitou, tak. Spíš jako říkám, co si tak třeba říkají, když já to vidím, že na mě někdo takhle kouká, si no říkám, co se říká, jestli jsem, že vypadám dement, nebo... No, tak tomu patří, to je ta popularita, to s tímto. Tak, my jsme mluvili už na začátku o tom, jak jsem nasínil, moje otázka k tomu směřuje, jestli chceš přepádlovat bráchu a jestli tohle je tvá motivace a tvůj posun ve výkonnosti v rychlostní kanoistice. Tak doufám, že tady poslouchá. Ahoj, Martine. Jako samozřejmě. Člověk to je prostě nejlepší a jednou by jsem chtěl ho dokázat předjet. Bylo by to super, protože brácha je vlastně světová špička. Není to o tom, že bych chtěl jako přejet svýho bráchu, ale je to vlastně o to, že když bych ho dokázal předjet, tak předjdu vlastně i ty na světě. Protože on se řadí mezi ty nejlepší, takže ho předjet znamená, že už i já bych byl ten nejlepší. Takže to by pro mě znamenalo jako tohle z toho. Ne jako vyložení, že potřebuji jako, předjet svýho bratra, no. Ale chci být nejlepší jako ve všem, co dělám, chci být v Česku nejlepší, takže a můj bratr je nejlepší. Takže ho potřebuji předjet, abych byl já nejlepší, což někdy bych samozřejmě chtěl být. A navíc, můj nejlepší už je dost dlouho, no. Taky bych se úplně zkusil. No, jasně. No. Tak to je nádherný vyznání. Ano, je to pravda, no. Martin Fuchsa je nejlepší v Česku a ve světě a tak dále. Ale takže, prostě on jak živa, co pádluje, on jak živa, co pádluje, no. Prostě furt nejlepší, takže... No. Takže přesně tak, že jo. Takže v podstatě ta druhá otázka, on je i tvou motivací. Jo, určitě, on je mou motivací. Já se vás pamatuju, no to jste nebyli děti, byli jste v pubertě, nebo já nevím, prostě na loděnici. Ještě před těma lepšema slavnýma vašema dněma kanoistickýma, když ještě i Martin dělal hokej a občas se svést, že jo, ale ty jsi byl menší. Já si pamatuju, jak jsi s tebe vždycky dělal srandu, říkal, ty jsi zase kopat s tou mičudou a tohle co, pojď sem, že jo? Jo, jak jste se jakoby škádlili a asi jste ani v té době ani jeden ani druhý nevěděli, že nakonec to takhle bude. Já, když jsem to začal vnímat, tak on už tu kanoistiku právě dělal. A já jsem hrál fotbal a já jsem jako vždycky říkal, že 100% byl fotbalista, že jako to mě fakt baví, ale on vždycky na mě, hele, neboj.
Jednou budeš kanista, já říkám, ale nebudu. No, a je to tady. No jo, takhle. A je to tady. Prostě k tomu, všechno k tomu směřovalo. Ten fotbal by byl pěkný, ale to, jak jsme tady trénovali, nebo já jsem hrál za Polabá Nymburk a to trénování třikrát do týdne, to z člověka prostě neudělá vrcholového sportovce. A když jsem začal dělat tu kanistiku, tak z takového trénování fotbalu jsem najednou skočil do trénování každý den o svácích. Prostě když byla ve škole volno, tak ve fotbale jsme měli volno a teď jsem trénoval i volno ve škole a všechno jsem tomu dával. Prostě to si pak veme, jak to říct. Prostě ve fotbale bych musel, abych to někam směřovalo, takhle trénovat, a co jsem netrénoval. A potom už někdy už bylo pozdě na to, aby to někdo začínal, takže jsem se vrhnul do toho. To, z toho. To je dobře. A šel jsi jako sám, dobrovolně. Nebylo to tím, že teda jsi to viděl a že brácha říkal, tak samozřejmě na to bylo taky podíl, jsem to když dělali všichni doma, doma se okolo toho točí všechno, tak to byla taky takový impuls, ale ten fotbal prostě dělal nevěd a hrát někde za Nymburk. No, jasně, no. Přesně tak. Chceš jít dál. Když už bych někde hrál, třeba za Real Madrid nebo tak. Přesně tak. Když už dělám sport, no, tak chci být vrcholové a pořádně. Jo, a dva sporty naraz podle mě nebudu dělat. To nejde, no. Takže si člověk musel rozhodnout a... Jo, tak rozhod správně. Co si myslíš, dáme píseň? Jo, máme 7 hodin, dáme píseň a máme tady poslední 3 otázky a ty si dáme po ty písni. Já vám tu píseň chci dát záměrně, protože je skvělá, je o policajtech. Oho. Takže si šoupneme hip-hop a my potom budeme mluvit, jestli budeš chtít, se dostaneme k olympiáně a tak dále, teď to neprozradím. Mm-hmm. Takže máte tady teďko Peťu Fuchsu, na mikrofonu je to jeho, povídej si s posluchačema a já jdu ladit. Tak já doufám, že si ten rozhovor všichni užíváte, že vás tady sebou nenudíme, že se parádně posloucháme a jsem zvědavý, co bude za tuhle písničku, která teď vyjde o policajtech, protože sám nevím, bude to nějaký zajímavý určitě hip-hop. A tohle z toho moderování to není pro mě, protože to nedělám často, takže i trochu nevím, co mám říkat. Tak jdeme na to, máme já to tam. To. Jo, Petr je skvělej, děkuju moc, zachránil mě. Takže jdeme na policajti, přátelé, pojďme na to. Slyšel jsem, že jste měl problémy s chaosem. Máme do současné doby zjištěnou totožnost a pokud vím, kriminální policie vyhlásila chápání, kdy je potřeba provést rychlý a procesní Posloucháte Nadřeň s Petrem Fuchsou. Přátelé, jdeme do závěru, jdeme do finále, jdeme si pro zlatý medaile, protože tahle hodina byla skvělá a my jsme vyhráli prostě. Ty máš medaily, já mám medaily a teď jdeme k olympiádě. Mm-hmm. Tak a Péťo, váš Fuchsič tým, plánujete nebo už diskutujete, přemýšlíte o tom, mluvíte o tom, že na olympiádě, já nevím, jak to bude, přiznám se nějak řešit ty tratě teďko, jak to bude a jestli teda plánujete, že s Martinem pojedete zase debla. Tak už jsme se o tom bavili, protože letos vlastně už je i nominace na tu olympiádu, takže o tom bavit se je na místě. A z minulé olympiády z Tokia 2021
místo C2000 je teď nově C2500. Je to kratší trať. Pětistovka jede. Jo, pětistovka. Tak to je dobrý, ne? O polovinu kratší trať a my si myslíme, že by nám mohla víc vyhovovat než kilometr. A samozřejmě bychom to chtěli do té Paříže zkusit, že jo? Olympiáda je prostě... A v Evropě ještě. V Evropě a v našem sportě je olympiáda prostě úplně nejvíc. No a rádi bychom tam jeli. No takže... tak to je jasný, jo. Přátelé, všichni budeme držet palce, až bude nominace. No. V letošním roce se to vlastně rozhoduje. Jo. No a jak to cítíte? Jako ta... Ty seš rychlej, že jo? Ty seš dvoustovkař. Ta tvoje dvoustovka, to je pecka. Je to potřeba, no uvidíme. My jsme teď na Rebelu dlouho nebyli, takže teď až po Itálii, prostě po běžkách... Teď už na soustředění, až bude... Se na to koukneme, protože zase si myslíme, že... Když ten nebyl má být rychlej, tak bude rychlej už, když si do toho člověk klekne po druhý, po třetí, takže no se nemusí tak jako drillovat, tak uvidíme. Tak jako pětistovka. Já to nechci zakřiknout, ale... Zase si myslím, že to ujede i víc lidí, když tolik netrénuje. Ten kilometr přeci jenom ten člověk musí mít natrénovat. No takhle to zase blbý, že to ujede víc lidí, když tolik netrénuje. No právě, to jako ujede víc lidí ten kilák, přeci jenom si myslím, že neujede každý. Je náročnější. Takže tu pětistovku může třeba zvládnout, ale nemusí. Může a nemusí, jo. No tak počkej, jako když se spojíte, takže si s nejlepším bráchou v České republice, nejlepším bráchou na světě budu říkat, a s nejlepším bráchou Petr Martin, číslo dvě, jako v podstatě, když jste jako vyhrál, tak jste nejlepší. Takže teďko, a teď to tady bude nesportovní, teda co řeknu, ale teďko nepřeju těm ostatním formu. No uvidíme, jako v Česku jsme nejrychlejší, oba tu pětistovku umíme jet rychle. No. Na pětistovku jsme oba ve finále, když jsme byli na svěťácích, tak mohli bychom jet rychle, ale není jako jasný, že třeba dva nejrychlejší budou i nejrychlejší na deblu. Jasně. Děje se, že třeba to je technika, čtvrtý to... nebo osmý jsou na tom deblu fakt ještě lepší než ty dva první. Jo. Je to o to osjetí. Je to o tom, jak si to sjede, jak to umějí, prostě někdo se narodí a je singlový typ. A nebo spíš do toho debla, tak záleží hodně o tomhle. Není to prostě daný, že dva nejrychlejší budou i nejrychlejší nebudou. Ale u nás to tak zatím je, tak doufám, že to vydrží. No tak to držím moc palce, tak moc si to přejem. A prosím tebe, tak dobře, když jsme u ty olympiády, vlastně nominace v letošním roce. Mm-hmm. A kurňa, tak to už zase začne být nervozit. No to začne. No, ha, je. Tak dobře, kdybyste jeli debla a... Tam je zase o tom, jak se budete nominovat a jak to vidíte dál. To znamená, že brácha by jel kilák. Brácha byl kilák. A když by to vyšlo, tak pětistovku. Mm-hmm. I single jede, jo? Jo, přesně tak. A brácha se pak rozhodl pro kilák, jo? Ono se jede vlastně na olympiádě C1000 a C2500. A aby brácha byl C1000, nebo teď vlastně teď bych možná i kecal, no, když se vyjede C2500, tak jsou možná... Ne, musí se vyjet i prostě... Kilometr na singlu. Musí se vyjet i kilometr na singlu. Kilometr na singlu. A když se vyjede i C2500, tak můžou být pak dva lidi ten kilák. Taky. Aniž by to člověk druhý viděl. Takže počkej, pro lidi, kteří se v tom nevyznají jako já tečko. To znamená... Teď mi určitě poslouchá, teď si trá hlavu, že říkám blbosti, takže já doufám, že teď si nejsem jistý. Ale... Martine, řekni nám to. On musí podle mě vyjet na 100% na 1000 jako pro Českou republiku. A když Martin. A když vyjedeme my i C2500... A C2500 musíte vyjet, vy? Tak no, obě lodě tam budou. Tak tam budeme oba dva a my můžeme, já můžu jet a potom můžeš jet kilák. Jo. Ale pětistovku? Taky. Taky, to taky se rozhodnete. Ale teď já nevím, jak je ten harmonogram, kdy je debl, kdy je kilák a takhle. Jasně, aby to tam vycházelo. No tak skvělý, no tak přátelé, fandové Fuxič týmu a obou Martina Petra Martina... A kdy to bude, někdy v srpnu nebo v červenci? Bude to jako vždycky, no, v srpnu. No, tak to bude napnutý. Tam držte palce, tam je to fakt důležitý. No, tak kde to budem držet a to teda budem držet. Tak a to si moc přeju a já věřím, že... No, já se taky přeju. Já to nebudu říkat, aby jsme to nezakřekli, já jsem chtěla říct nic. Pošle to. Tak, jak říkám, jsme ve finále, máme zlatý medaile, protože dnešní dřeň byla krásná a já mám tady poslední otázku, která je velice hluboká. Petře, může se rozpovídat, není to jenom o tom sportu, je to o všem. Co chceš od života? Co bych chtěl od života? Tak já bych chtěl od života, já nejsem jako vůbec náročný vlastně, nebo pro někoho třeba budu náročný, pro někoho ne, ale já bych chtěl mít vlastně spokojenou rodinu,
baráček třeba, děti, jako mají vlastně moje rodiče, tak by se musí představovat, že žiju já vlastně v klidu, no stres, a užívat si takhle ten život společně s rodinou. Já jsem říkal, že jsem rodině, ten rodinný typ, tak prostě takhle, moje náplň života by bylo prostě mít jako rodinu, a kterou miluju. A to je skvělý. A děti, které no jasně, a ale teďko, jak, i v tom ten sport, že jo? Ten sport, tak to vidí, já tohle říkám jako úplně výhledově, co no, jsem si přál. No jasně, teď je prvotní. Teď do budoucna bych chtěl být samozřejmě nejlepší a získávat medaile a no, být úspěšný, to je jasný, no, ale potom takhle no, tak výhledově. No a určitě skončíte oba jako trenéři, že? To nevím právě, to nevím jak brácha, nechci se za ně vyjadřovat, ale sám jsem přemýšlel, co bych chtěl dělat a nevím. Já moc nejsem plánovací typ úplně. Jo, a až to přijde, až tak to přijde. Až to přijde, přesně. No, tak takže nevím, co bych chtěl, ale když S1 skončím jako trenér, tak skončím jako trenér. A jestli ne, tak ne, protože ono někdy trénování není jednoduchý, trénovat no, se jako jasný, s náma, s jasný, lidma, co mají svoje dny a takhle, to je hrozný. A vlastně aha, trénovat i cizí lidi jako není jednoduchý prostě, no, protože na ně nemáte úplně dohled a my bychom, nebo určitě brácha, nebo já bychom chtěli trénovat lidi, co do toho jdou na 100%, ano, a ne nějaký flákače. No jasně, no, to je jasný, že... A jak se člověk dohlídne, když jako není s nima 24-7, to má můj otec vlastně si na mě dohlídne, že jo, ale co ty ostatní. To je dobrý, jo. No. Tak já si myslím, že když se někdo rozhodne dělat kanoistiku a chce mi něco dokázat, tak na něj nemusí nikdo dohlížet. No samozřejmě, ale tak to jsou pak ty vnější vlivy, které jsou těžký. Přijde puberta, přijdou nějaký kamarádi, co ten vrcholový sport nedělají, chtějí dělat něco jiného a ty člověk nemůže dělat trénink. A prostě všechno tak jako dohromady. Jako se to zvrtne, zlomí. Zvrtne, tak potom tam nebyl zlomí správně u ty kanoistiky. No. Jo, je to těžký, no potom. Jo, já to vidím, tak to vidím na vás. Prostě... Je potřeba mít někoho, kdo nasměruje tím směrem. A ty to potřebuješ? No, někdy jo. Někdy jo, potřebuju. No. Někdy jo. Kecal bych, kdyby ne, ale někdy jo. Jasně. Já když vemu jako sebe, tak my s bráchou, my jsme to nepotřebovali. Mm. Prostě pro nás to bylo, ale tak... My jsme nedělali takovou dřinu, jako by jsme byli jenom v Česku, jo? Ale mluvím o tom vnitřním tom, že jsme nepotřebovali, aby nás někdo někam jako hlídal, tlačil, prostě to bylo jasný, že? Jo, tak trénink jo, to je jasný, já myslím, že jsem ty věci, co jsou mimo trénink. Třeba když je prostě nějaký volno, takže člověk... No jo, tak, a tak to už máš disciplínu, to už si odřekneš, to jako si myslím, že... No. Většinou jo. No, jasně, většinou jo. A někdy si... Někdy se stane. Ano, a někdy se stane, ale to je normální, to je lidský. Ale a ono to je potřeba, že jo? Je potřeba být někdy občas trochu jako vybalancovaný. Ano, ano. Protože pak je to na hlavu. No, právě. Jo, takže... Člověk si potřeba někdy odpočinout. Takže tam ten ventil musí být a je to tak správně. Takže, Peťo, já ti přeju, aby tvůj život, tak jak si ho přeješ, aby ti tak vyšel, aby všechno vycházelo. No a ten srpen a všichni víme, co to bude, kam půjde ta nominace. Nebudu nic říkat, abych to nezakřikla. A pustíme si závěrečnou píseň nádhernou. Já k tomu dodám jenom to, že každý si přejeme, aby život byl krásný, šťastný, zdravý a v míru a v pohodě a aby se nic nestalo. A abychom mohli žít a plnit si svoje to, co jsme chtěli, svoje sny v uvozovkách a přání a prostě žít je a dělat je a bejt dobrý. Bejt dobrý. No jasně. Dobrý člověk a dobrý no to v tom, co dělám. Jo. Jo, tak o tom to je. Tak já nalaďuju poslední píseň, která tady naskočí okamžitě. Užijte si a pak se s váma oba rozloučíme. Co dělí 20 od sebe na jedné straně, peklo na druhý je cesta do nebe. Lec, kdo si už vybral svůj styl, v podstatě mír, zapálen od někdyla pár byl a pak vypusil. Důchod na poště 10. každýho měsíce mít, tak co týd začí mít. Už jedno to jeho škola, další škola dobrá, právě čím víc je vaši, tím líp je dobře zase. Cíle se posunulo více, cíl dokázat tak chtít, bez ohledu na to, co za to, však máme na to, jsou mu sebe logicky za to, nejde to bez nich. Přece standard, dopředu za pokrokem, budu za to spěchat, rozumím na říct, že to je zvláštní, nic jiné od říkace nechat a nechat to tak, jak jsme zvykli si zvykat. Musím vrátit, prosím jenom vrátit, že není ráží, aby si na to nechal, ale bolí ti to vidět, já to vím. V noc
co slyším, jsou mi zamukněný době. Kůža ty teď se stávou do rytmu života. Co je money, money, make it rupo. Protože to budeme chtít, ale totiž nechci dva do mrtvých lesů, že člověk je víc. A co bych vždycky teď, že si tělo duše hlásat. A co po nás, je bo to po přírodě pro vás na roka. Co svědomí, co svědomí, co svědomí. A co po nás, je bo to po přírodě pro vás na roka. To nebolí, to nebolí, to nebolí. Prosím opravdí všem lidem, co mačkají zbraní z pouště. Proti všem, co mění a šelesi v pouště. A všem těm, co nám berou naší mysl, sílu, vzdělání i náladu. A všem těm, co k nám neprobovat čelem, ale ze zadu. Co bojí se všech nápadů, ne z východu či západu. Proti všem, co zneužijou svých konání. Co zvané smysl mezi sebou chrání. Nebo ti lidé, co činí, oni jsou ti vinní. Ale i tak odpustil bys, i když nebudou už jiní. A jestli si to ty, kdo pochybuje, nebo znaučíš. Ale se ní jako já a to nebude zále. To si víš, že vždycky mezi zlem a dobrem volíš. Hlasuješ pro i proti, za co komu, proč a zač. Je to jako nikdy nekončící fotbalovej mač. Tak buď dělej pozorný, když už si ten hráč. Zlo si správno trasu, to je zamotivní basu. Hlavně nenásleduj se po masu, nevěř kocům do boji za čistou rasu. A zkus proti toku času, ulicí svýho hlasu. A jinak tady je to i s boxem, že jo? To by mě to udělal. Vážení přátelé, a teď jsme doopravdy na konci. A to byla rána. Já jsem spadla ze židle, jenom tak, abyste věděli, že... Petě se tady směje. Přátelé, jsme na konci. Opravdu jsem nespadla ze židle, něco se tady prostě zřítilo. Což znamená, že už máme odejít, protože se nám kácí tady rádio a všechno. Děkujeme moc, že jste byli s námi. Že se vám určitě tato dřeň velmi a velmi líbila. Já vám přeju za sebe, abyste měli hezký podvečer a krásný zítřek a pozítřek a každý den. A se mnou, s Evou Hrubou tedy, no, s Evou Hrubou, se uslyšíme za 14 dní, kde budu vysílat solo. Takže se připravte, protože to bude hodně filozofický nářez. A děkuju moc a... Peťo, je to tvoje. Tak já ti, Evo, ještě chci poděkovat za pozvání. Byla to velice příjemná hodinka strávená tady u tebe. A všem posluchačům děkuji, že jste třeba doposlouchali až do konce. A, ne, a i kdyby ne, tak taky děkuji, že jste tady byli aspoň chvíli. A užijte si večer a ať se vám splní všechno, co chcete. A mějte se hezky. Petře, děkuji moc. Hostem dnešní dřeně byl vicemistr, dvojnásobný vicemistr Evropy, Petr Fuxa. A já moc děkuju, Peťo, protože jsi byl skvělej a mě se s tebou dobře povídalo. A zdravím Fuxič tým a zdravím všechny rychlostní kánoisty a kánoistky, které nás dneska poslouchali. Takže zase někdy na dření a já se těším na tvou mámu. Krásné narozeniny, Lenku. A mějte se všichni moc hezky. Děkujeme a ahoj. Ahoj, ahoj. S Evou Hrubou, na dřeň s Evou Hrubou, povídání nejen o divadle, povídání nejen o divadle, nebudu akademická, budu spontánní. To palo, no, takže super. Nebudu ptát hlavu, to jo, no. Nebudu mít místy, budu... Mám já tátovi líbilo, že měli hezké narozeniny. Já se hnedka zeptám. Na dřeň, co to říkáš? Hezké narozeninový večer. Na dřeň? S tebou. Tak jo, na dřeň. Radio Patriot.
Lin, no, tak ahoj. Tak ahoj. Posaďte se. Lehněte se.